Čau. Takže... Hanušovice. Všecko prohnaný bahnem, kanálová voda, šílený humus. Koupelka je jediná jakž takž vyčištěná a... Jako... Nic moc, no. Toto nevypadá fakt nijak jako vábně a hezky. Každopádně jsem strašně rád, že jsem to vlastně schytal úplně minimálně. Tady jako relativně úplně mega dobrý, jo. 5 cm bahna, bordelu a teď se půjdeme podívat kolem baráku. Teď to bude jiný kafe. Sokle jdou pryč, boční desky jdou pryč. Jo, všecko, co jak bylo zasažený. Tak podlaha jde pryč, sedačka jde pryč. To jsou prostě zasažené věci. Já se tady snažím nějak aspoň trošku pouklizovat, toto nemá cenu vůbec stírat, protože podlaháři přijdou a vysekají to. Takže to bude vypadat tak, že první se rozebere nábytek, pak se vyštípou podlahy, pak se to musí vysušit, pak se to vysanuje, vymaluje, dají se znovu podlahy, nový, a pak se dá nový nábytek. Jo? A teďkom venku. Teďkom venku. A to už je hodně odklizený, ho? Tohle. To je prostě strašný randál. Já když jsem jel semka a fotil jsem, ne, nefotil jsem právě, jenom jsem se díval, jak to schytali vesnice, které jsou dál po toku. To bylo jak vybombardovaný. Semka nepřijedeš, nebo přijedeš, ale musíš mít jako hodně odvahy, protože toto je prostě mazec. Jo, podem letá příjezdovka, tady je prostě díráž do pr. Jo. To je mazec, ale. Kafe, dáte si s náma? Já už jsem kafe měl, ale můžu vám udělat, jestli chcete kafe. No, my jdeme, že na chodbě. Uděláme, víš, jako velký. Ve velkým kávičku. A tak dám si s váma, jo. Jo, rád. Jo. Ty streamuješ nebo natáčíš? Sousedi jsou tady strašně hodně. Máme nejlepší. Kdybych si měl vybírat Olomouc nebo Hanušovice podle lidí, kteří to jsou, kde kolem mě, tak se stěhuju semka. Je. No, okamžitě. Moc dobře jste si to nevybral, že? Já si myslím, že jo. To mohlo to dopadnout hůř. Mohlo to jako, když se podívám, já natáčím pro lidi video, jak to vypadá všude tady kolem. Tam vepředu, je to celý vymletý, vystřílený a most. Rozpustí, jo, kapičko. Jo, jo. Most půjde 100% dolů. Tady tento? Jo, prejo, no. Jo, tenhle. On je... Já jsem to včera říkal. A kam budeme chodit? Bože, no vám udělají můstek dočasnej. A jiná auta tady. Lanovku dostanete. Já jsem si dělal s Vaškem srandu, že to, že si jdeme zahrát badminton, že se dáme na boso a budeme čvachtat. Jo, jo, to bude no. Dobré. To je dobrý nápad. Ne, prostě jako, strašně se mi líbí, že tady lidi berou s velkým optimismem. No, začátky byly krutý teda. A teď už jak... To jako... Jak Lucka to má všecko vybydlený, to je šílený. To je šílený. Zahrady, srdček na zahrady. Ale ty majetky, co mají doma. No, a když mají teď tu malou, tak to je úplně v hádě. Já to tady mám, já jsem byl na nervy hlavně z toho, že mi se to před měsícem dodělali, že? No však, já jsem říkal Vaškovi, kurna, teď se to dodělalo. Tohle a všecko je v ní več. Všecko no není bohudík, není. U mě fakt jako se prohnalo my jsme viděli, no, oni otevřeli, tolik bahínka. Oni to otevřeli, no. No. A ještě, že to Vašek otevřel, aby to projelo důr, to by se tam jinak nahrnulo a byla by tam toho vrstva jako prase. Tím měli 60 cm. 60 čísel. A to ještě díky tomu prvnímu plotu, že to udržel ten, jinak to bylo. Jo. Takže máš poznámky? 6 rozpustných a jeden tunek. Ano. Chodí na streamy. Ano, jsem já. dostal sabát, tak koukal s náma i na Clash, že? No. A neučíš se ode mě mluvit prostě, že ne? On už dávno mi. OK, dobře. Jo, a tady prostě, já to vezmu od Vaška, od kterého už jsem to viděl. A jak to vypadá na zahradách, v pergolách a tak, to je šílený prostě. Jo, jako vezměme to tady. To je strašný mazec. Ta vrstva bahna. Kdyby mě neotevřeli dveře od bytu, tak tohle to samý mám doma. Možná ještě hůř, protože by to zůstalo zavřený. Jo. Takhle...
takhle ještě řekněme, ty vole, to je prostě měsíční krajina. Jako bys to neschytal tak moc, jak to schytat mohl. Parto, takže my uděláme benefici na Červený kříž, protože já tady všude vidím hasiče a vidím tady Červený kříž. Nevidím tady nikoho jiného. Takže my potom uděláme třeba středeční stream, benefiční a pro hasiče a podobně. Já ještě za chvilečku, to je prostě mazec, tady byly zahrádky, všecko, jo, skleníky a tak dále. Já vůbec nevím, jak dopadl skleník u mě, jak dopadl můj skleník, ale ono to vypadá, dostanu se tam nějak, aniž bych se utopil, aniž bych se čvachtal přes bahínko. Hele, musím nechat... Jako, ok, tady pod tím nánosem toho bahínka je zámkovka někde, nějak, ale grill to relativně ještě zvládl a koukám se, že skleník to taky ještě relativně zvládl, ten můj. A on se tam polámalo nějaký dřevo, vyplavilo nějaký dřevo a tam je potok, jak je ta straš, sráz a ten, to byla řeka jako noha, že jo, to je jasný, ale jinak to ještě vypadá celkem dobře, na rozdíl třeba fakt od Raškova a podobně. Jo, já vám zkusím udělat, jak budu odjíždět, ještě záběry kolem průtoku vody tady a jak je to tam poposouvaný podem letý celý. Vašek, který tady je takový jako chlap pro všechno, prostě brz, tady se vyzná, umí, je elektrikář a je neskutečně šikovnej, tak říkal, že nebyt upravený to povodí, tak to byla možná horší voda než v 97. Ale že to bylo nějak korigovaný v tom korytu a že to koryto zvládlo velký průtok a protrhla se vlastně hráz nahoře, protože z nějakého neznámého důvodu tam byla udělaná hráz jenom z písku a hlíny, tak proto se protrhla, jo? Protože se prostě podemlela, tak Hotovson, no, Hotovson Larsson, tyjo. Tak se to vylilo semka a opravdu se tady udělalo vlastní řečiště, jo, to je. To je prostě měsíční kamera, měsíční krajina, tyjo, okej. Já mám doma jenom trošičku bahínka, hodně mě toho vymetli, budeme to řešit na pojišťovnu. A fakt bych chtěl udělat benefici pro Červený kříž, protože to jsou jediní borci, který já tady vidím makat. Jo, kteří přijeli pomoct, je tady kopa dobrovolníků a fungujou. Tak se uvidíme za chvilku. Někde, nějak. Voda vlastně byla takhle. Jo. A to mě prohučelo bytem. Jako relativně dobrý, to fakt mohlo dopadnout mnohem, mnohem hůř. Jo, já když to vezmu, otevřu skřínku, tak ve skřínkách není nic. To fakt prostě Vašek, první spásný nápad, který dostal, že otevřel dveře odbytu a otevřel všecky ty průchodové dveře, takže se to hnalo skrz. Tady se skoro nic nezastavilo. No a já za chvilku pojedu zpátky, nachystám si nějaký věci na vzítí domů, předělávám tady něco, pár věcí a frčím, tak vám udělám ještě záběry po cestě, jak pojedu zpátky. Jo?